zdravím, pane Jouda. Co tady děláte? Dobrý den, pane Carbok, ale tak tady trošku odpočívám. Je tak, to je ale náhoda, já už vás dneska jednou viděl. Neříkejte. No jo, ale vy jste to nebyl. Jo tak. Nechcete si na chvíli tady ke mně přisednout? Ale jo, já si rád, já jsem uběhanej, utáhanej jsem vám, to je strašný. No jo, já vám taky necejtím nohy. Jo, co říkáte? Ale říkám, že necejtím nohy, víte? Máte nějakou rýmu, nebo co? Ale ne, myslím jako, že mě bolej nohy. Jakože bolej, aha, takhle, jo. No mě taky, já mám byl dneska až tadyhle nahoře, tadyhle v tom jsem byl, v té porodní kance, Jo, v poradní kanceláři. Poradní kanceláři na kopci, no. Nahoře, no jo. A co pak? Snad jste nepotřeboval advokáta. No jo, to vy nevíte, já myslím, že to víte. No a co bych měl vědět? No já jsem přece to v rozvodovodu. Vy jste v rozvodu? V rozvodovodovým, no tak to já ani nevím. No jo. No jo. A víte s kým? S mojí manželkou. No jo. Samozřejmě, tak vy se rozvádíte. Rozvádím, no jo, od stolu i od kanapy. Myslíte, jako od stolu a od lože? Od jaký odlože? Myslím, jako, že se rozvádíte od stolu a od lože, jako od postele. No tak my máme doma jen kanapé, víte. No jo, no tak samozřejmě. No a z čí vlastně vinný je ten rozvod? No z manželčiny, to víte, z mý A to máte nějaké pádné důvody k rozvodu? No jo, to víte, že bych se pro nic za nic se nechal rozvíjet, no jo. Tak... Ale to už se nedalo vydržet. Prosím, no ale pokud vím, tak mezi lidma se spíš dává ale vina vám, pane Carbo. Mně, jo? Mezi váma nehraje. No tak tady vidíte, co lidi nažvanějí no, taky. Když nebejt mý manželky, tak by to mezi náma ohromně klapalo. Já nevím, ale říká se, že jste si vzal manželku hlavně proto, že dědila po tetě. Já, že jsem si ji vzal, protože dědila po tetě, jo? No tak tady vidíte, co lidi namluví, takovej nesmysl. Teď já bych si ji byl vzal, kdyby dědila po někom jiným. Aspoň tady vidíte, co se mezi lidma říká. No jo, lidi, prosím vás, co lidi, nemůžete dát na lidi. Vzal byste si například ženskou, která žádlí? Vaše manželka žádlí? Žádlí, no představte si žádlí. Jděte. No. A to žádlí jako bezdůvodně? Co? Jestli žádlí bezdůvodně. Bezdůvodně? Jo. No prosím vás, bezdůvodně to by tak ještě scházelo. No, tak kdyby vaše manželka byla divná nebo nesnesitelná žena, prosím, to je možné. Pane Jouda, to je tak divná ženská, nedovedete si vůbec představit. Jako, já vám chci říct takový příklad. No. Nedávno jsem manželku políbil, víte? Vášnivě jsem políbil. Ona se hned urazila, nemluvila na mě, zlobila se. No kvůli tomu, že jste políbil vaši manželku? Ale mou ne, já nevím, čí to byla. Dívejte se, tak to se nedělá, to by se urazila každá žena. No jo, prosím vás, ještě si ji zastávejte, nebo ty stížnosti věční, kdo to má pořád vydržet, jo? A na co si stěžuje? Furt si na něco stěžuje. Pořád, no. Pořád. No na co například? No co já vím, že nemá co na sebe a sami takovýhle. Jděte. Nemá co na sebe, přitom jen po mně má 3 tepláky. Tak vy není všechno, jít vám říkám, nebo chodíte například celý noc jenom po hospodách, no. Vaše paní, po hospodách? Po celý noce z jedné hospody do druhé. Jděte. No jo. No kdo by to říkal? A ona tolik pije, nebo co? Ale ne, ona mě hledá, no. Dívejte se, to nejsou... Já nevím, ale já veškerou vinu vidím ne u vaší manželky, ale u vás, pane Carbo. U mě, jo? Já? No to jsem si mohl myslet, že něco takového přijde. Vy jste byl proti mě vždycky zaujatý, vy. Ještě, že já mám takového, vůbec něco takového vyprávím. Já půjdu radši domů, než se rozčilím. Ale no tak, že vám to pane vůbec Carbo, vyprávím. Nerozčilujte se, to nemá význam, ale uznejte sám. Přece má od vás také 2 nezletilé děti a rozhod by si měl každý člověk rozmyslet. No, ne? Tak co má já? Udělal jsem je a má je, tak co, no? No dobře, no a když se rozvedete, tak jak to bude s placením? No jak to vám hned můžu říct, abyste viděli, jaké já jsem? No? Já za to nechci vůbec nic. Promiňte, prosím vás, že ruším, mohl bych si tady na chvíli vypůjčit tu židli, ona stála tady vzadu. A samozřejmě, půjčte si, já ji nepotřebuji. Ano, děkuju. On tam totiž já ji potřebuji pro kluka, víte, ona je tam jenom taková rozkinklaná.
A kluk by z toho mohl spadnout, takže bych si ji na chvíli vypučil. Ale prosím, vemte si tu ano, židli, ano, my ano. nepotřebujeme. Ano. Já ji za chvíli zase přinesu za chvílenku, abych tady nerušil zbytečně. Jenom abyste o tom věděl, ano, děkuji. No prosím, prostě nemusel by tady být dlouho, stačilo by tak 5-6 minut, víc ne, ale viděli byste, co by to udělalo s tím naším programem. Promiňte, prosím vás, já bych tady tu židli přece jenom nechal, paneče, já koukám tady z té židli čovářebík. A kluk by si o tom mohl roztrhnout kalhoty, tak já ji tady přece jenom nechám, abyste o tom věděli. Jenom, Ale že... prosím, nechte ji tady. Ano, to jenom, dělejte abyste si o s tou tom židlí, co věděl. chcete. Ano, on má totiž nový kalhoty, kluk ví, tady by si je, kdyby si je roztrh, tak bylo by jí škoda samozřejmě, že jo, tak já je tady nechám. Jistě, tak ano, tak ji tady nechte. Ano, ano. Prostě chtělo by to... Já ji nechám tady takhle stát, abych dlouho nerušil nějakým couráním, tak ji nechám tady takhle, že jo, ji nechám. Ale prosím, ano, nechte ji tady. Ano, ano. A nebo semhle takhle jí dám kousek, semhle takhle jí dám, to bude nejlepší, ano, takhle to bude. Když jsem to přestal. Prostě chtělo by to komika, který by narušil nějakou koncertní atmosféru. Prostě, aby tady nastala nějaká změna, nálada, aby zpestřil ten náš... Promiňte, prosím vás, já bych si tu žili přece jenom vypučil, pač já jsem ten dřebík zatlouk a takže můžu kluka krásně na to posadit zase, jestli byste dovolili. Tak... Prosím vás, dělejte si s tou židlí, co chcete. Ano, to jenom, abyste o tom věděl, abyste nemysleli, že jsem mi ukradl nebo něco takového, takže se ano. On totiž, kluk tam stojí, já ho nechci nechat tak dlouho stát, víte, on čeká, až bude po programu, on by chtěl nějakou fotku od vás. A fotografii. Fotografii, ano. Tak. Pokud možno přímo nějakou vaší, jestli by to šlo. Ano, nějakou, jak jste na tom vyfotografovaný, chtěl by nějakou. Tak to tady. bohužel je mě hrozně líto, ale nemůžu vám žádnou dát, protože žádnou nemám. Škoda. Nemáte žádnou, vůbec žádnou tady nemáte? Nemám. Je mě líto. Je to ale škoda, to je... Ani poprsí teda, nic takového tady nemáte? Skutečně ne. To je ale opravdu, ani hlavu taky ne, nebo něco, to je... Teda on by měl nejraději nějakou fotku, jak na tom zpíváte ten Mistrál, jestli by to šlo. Prosím vás, když vám říkám, že žádnou fotografii nemám, tak vám žádnou nemůžu dát. Ano, no to je pravda, je mě nemůžete... skutečně líto. Ano, takže... Promiňte. Ano, tak se nedáte. A nebo nemohl byste mě třeba poslat poštou třeba nějakou fotku, jestli by to šlo, abyste nemusel tak daleko s ní chodit až k nám. Stačilo by poštou, kdybyste ji poslal. Šlo by to? Prosím vás, víte ano? co? Počkáte tam vzadu, Tadyhle vzadu, ano, a po ano. programu já si